Včera v ranních hodinách došlo v Dobružce ve východních Čechách k požáru rodinného domu, který leží v blízkosti pivovaru. Hasiči se obávali toho, aby se požár právě do budovy pivovaru nerozšířil. Dům byl silně zakouřen a hasiči museli zasahovat v dýchacích přístrojích. Kvůli nízkým venkovním teplotám, které dosahovaly k minus 20 stupňům Celsia, byl zásah velmi komplikovaný. Hasiči tak museli bojovat se zamrzáním armatur a namrzajícími zásahovými obleky. Požár způsobil jeden z majitelů domu, který na půdě upustil hořící cigaretu, od které se vznítilo staré seno. Z Dobrušky pro TV Hradec, Tomáš Rybka.